Svoboda, který byl v dobách působení v Pardubicích oblíbencem zdejších fanoušků, má teď o to těžší pozici, že střídá právě slavného dominátora. Samozřejmě Dominik tady zanechal za jednu sezonu neuvěřitelnou nebo nesmazatelnou stopu a to ani nejde mě srovnávat s Dominikem. Já si myslím, že jak fanoušci, tak všichni lidi okolo budou objektivní v tom, že Svoboda není Hašek, ale Svoboda přišla vytvořit dvojici s Martinem Růžičkou a oba dva chceme tomu týmu pomoct a dostat ho co nejdál. Držitel titulu mistra světa z Vídně se však vrací po složité operaci hlavy. Musím zaklepat, že necítím žádný problém, že když ta operace nebyla nějak extra těžká nebo závažná, samozřejmě museli se mi podívat do hlavy, ale všechny vyšetření dopadly dobře, takže já jsem naprosto fit. Staronový golman úřadujícího mistra republiky přiznává, že přestup do Pardubic je pro něho tou nejlepší možnou variantou, která mohla přijít.